Takže jo, dneska si jdeme zase zahrát Fifu Mobile a opět si zahrajeme event Eldorado. Takže jo, já vás zdravím, já jsem Loš a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video je opět z Fifu Mobile a je to dneska z eventu Eldorado, jak jsem říkal na začátku. A dneska si teda zase zahrajeme Eldorado, který už jsme hráli dříve. Ale zahrajeme si ho opět. Uvidíte tady to video zase vidíl, protože v tuhle chvíli jsem na dovolený, přetáčím si tohleto video. A doufám, že teda všechno vyjde tak, jak má. Takže tady to vidíte budu dřív, takže v tu dobu doufám, že budu nějak pokročilejší v tomto eventu. Ale jdeme si to ukázat, jak jsem tady s tím v tom. Takže jo, už jsem tady v té hře. A vidíte, že mám teďka 9 stamin, to není nějak podstatný. A tady to taky není nějak podstatný, akorát jsem tady odehrál ty zápasy vzadu. Kde si pak odehráme teda ještě jeden, a to tady o Eldorado hráče. Takže tak, teď půjdeme do Gold Pathu a ukážeme si, jak se nacházím, kde právě jsem. A vidíte, že jsem tady za Renánem Lodym. Mám teda teďka těch 10 bodů, což je mi k ničemu, protože nejlevnější, nebo nejlevnější. Další, co vlastně potřebuju, aby jsem se dostal dál, stojí 300 a já mám teďka 10. Takže se dál nedostanu, ale vidíte, že jsem takhle a... Nevím kam půjdu, prostě rovnou cestou půjdu, ale neskutečně by se mi líbil do mýho týmu Chames. Jako fakt by se mi líbil Chames Rodriguez do mýho týmu, ale toho asi úplně nezískám, jo? Toho asi úplně nezískáš, Leoši. To bys musel, to není ani snad reálný, 3000 bodů prostě, teď mi spadnul mobil. To není prostě ani reálný, to prostě, musíte do toho dát nějaký peníze, se myslím, to nejde zdarma. Takže jo, teď se nacházíme v City of Gold. Město coinu, nebo peněz, vlastně zlata, co to mlaskám, zlata. Takže teď tady mám jeden travel ticket, takže si tady kliknu třeba na tohle a dostaneme za to nějaký penízky. Takže uvidíme, kolik dostaneme peněz. A dostali jsme 125 tisíc, což je celkem málo, jednou jsem dostal i 200, ale taky jsem jenom dostal jenom 100. Takže docela dobrý, jdeme do City Mistletones spíš. A vidíme, že za hodinu se nám odevře Hidden Golden, nevím, jak se to jmenuje, já tam teďka to tam nevidím. Hidden Gold, dobře. Takže mám tady 6 tady těch travel ticketů jsem dostal a na prvního Grueza potřebuju 10. Nemám moc štěstí na ně, nemám na ně moc štěstí, takže je to škoda, moc jsem je nedostával, takže škoda. A ještě takhle se můžete připojit na můj Discord, jestli teda ještě není smazaný, jak říkám, přetáčím si to, takže se určitě připojte. Ale dejte i odběr, moc mi to pomůže, kdo nemá odběr, tak prosím vás, zaklikněte tlačítko odebírat a můžete dát i like, to dejte všichni. A jdeme se teda vrhnout na zápas proti Tigers, kde když vyhrajeme, tak dostaneme Eldorada hráče. Takže doufám, že ten hráč nebude nějaký špatný a hlavně doufám, že mi to nebude trvat nějak hodně dlouho a doufám, že to dám. Takže tak. Můžete dát samozřejmě like, můžete sdílet video, můžete dát odběr, moc mi to pomůže. Kdo nemá odběr, tak ho určitě dejte. A dejte like pro víc takových videí. Takže jo, teďka máme autos. A budeme lázet, takže tak, a jdeme na to. Brand spíš. Dobře, na druhou stranu bude mesošek, který to pokonil. Doufám, že stane, ne, nestane, kámo. On se zvedne, tak tyve. Tyve, hlavně nedostat. Dobrý, tyve, teď jsem chtěl říct hlavně nedostat třetího. A už na mě skoro běžel sám. Teď jsem se fakt jako lekl, teď jsem se fakt zlekl. Jak Luise Suarez. Dobře. Come on. Teď jsem mu to hodil pěkně blbě, ale dobrý. Party za sebe, mesošek. Guzmán chytá. To je škoda. První střela a je už skoro poločas, tyve, hlavně. Pojď, Sancho, utíkej, dej góla hlavně. Yes. Nevím, proč se bojím, ale bojím se, že to nedám. Takže jsem rád, že Sancho teďka právě skóroval. A je to hlavně ještě před poločasem, takže to nám dost pomůže. Takže snižujeme ve 38 minutě na 2-1. Ach jo, to jsem mohl běžet.
82, to se mi nelíbí. Tohle bude offside a ono tam ani nedojede. Ne. Nechce, aby útočil. Ne. Dobře. Ty vole, Donnarumma dobře, ty vole. Teď hlavně odvrátit ten roh, ty vole. Dobře, Sancho. Ne, ten Cannavaro, on naběhne, ty vole, ne. Kámo, už jsem ho tam viděl, já nevím proč, ale mám s ním problémy, ty vole, já jsem úplně jalovej. Ne, dobrý, ty vole, ještě že písknu to prodlou, nebo konec vlastně, jdeme do prodloužení. Jo, do penalt, aha, takže Aduric. Versus Guzman, na jistotu, ano, krásný růžek, tak pojď, Donnarumma, pojď to chytit. Já mám takový tušení, že to půjde doprostřed. Tak prý ne. A to bych stejně nechytil. Půjdu furt tam asi. Půjdu furt nahoru. Tam si myslím, že to ani nejde nějak, že jo, jde to nedát, ale nejde to chytit, si myslím. Jde to jenom špatně kopnout. To je žiňák, ne, mám pocit. Půjde doleva taky. Ty vole, kámo, on to zrovna lobne a skoro jsem to ale chytnul nohou, jako. Nebylo to daleko. Na jistotu doufám, no takhle není na jistotu. Dobrý, ještě že tam ten Guzman neskočil, takže kdyby tam skočil, tak to chytí. Většinou když je to na tu červenou a jde to do ty šibenice, tak to většinou dáte. Nebo nejde to chytit. Ale když... Počkej. Chyba, dal to. Ale když... To je třeba na oranžovou, tak když tam ten golman skočí, tak to většinou chytí, si myslím. Sancho, víte co, já to risknu. Když ono to je vlastně na druhou... Dobrý. Golman zase zůstal stát, takže naštěstí good. Tak pojď, teďka je penalta. Vlastně to jsou furt penalty. Takže teď to půjde doprostřed, kámo. Ne, kámo. To je Thomas Partey, ne? To je Thomas Partey, tak pojď. Ty vole, ne. Kámo, jak už jsem ho tam viděl skákat, tak jsem myslel, že ty vole, on to chytí. Už jsem, fakt jsem se bál, jako. Když chytím, vyhraju. Vyhraju, to jsem řekl divně, vyhraju. Tak pojď, doprava. Jo, yes, Donnarumma to chytil, takže vítězíme na penalty 7-6, ale měl jsem s tím docela problémy, hoši, nebudu lhát. Jinak sorry, že říkám hoši, vím, že na tomto kanále jsou i holky, ale já už to mám prostě naučený, takže budu vám prostě říkat hoši, holky, sorry, hoši, no. Prostě mám to naučený, když většinou natáčím, tak říkám prostě hoši. Mám tu od Budua, jsem nakažený. Ale ty kopíruješ Budua. Nevadí, nekopíru do prdele, jdeme na to. Teď kopíruji Medjiho, vlastně já jsem zapomněl. No nic, když si nám ten pack načte, tak se ještě napiju. A doufám, že to dodá štěstí. Takže teď jsem do sebe dostal tekutiny a jdeme na to. Budu se na to koukat. Jo, tam jsou vlastně ty XPčka, to už se mi stalo i minule, kámo. To je vždycky. Takže víte co? Prosím. ...87 rating. Reálně. To je nejhorší hráč, ne? No jasně. Můj peklak. Tohle je můj peklak, ty vole, to je prostě normální, kámo, tohle to je můj peklak. Můj peklak be like, ty vole, to prostě nech pochopíš, to je prostě normální. Takže jsme dostali tady toho hráče. A je to teda vážně skvělý. Takže co tady máme za skill gameu, ještě se tady dáme skill gameu. Ať tohle video je trošku delší zase. Takže tak, dáme se tady skill gameu, máme box wall. Takže... Prostě ta zeď s krabicí, chápeme se, víte co myslím. Takže to odehrajeme. A EA zase přidala Try Again. Nevím proč to nepřidávají od začátku, ale vždycky to přidají tyhle třeba v půlce. Ale tak, ale aspoň to tam zazdali. Teď to Aduric trefil náramně. Jediné co mě mrzí, že nejdou tady měnit čísla hráčů třeba. Já bych ty čísla hráčů vyměnil, protože mě štve, že Messi má 11. Mě to fakt štve,
Já jsem prostě na takovýto detaily prostě normální, mě to prostě štve. Protože Messi a jedenáctka to úplně nesedí do sebe, jo. Nevím, kdo mu ji ukrad, desítku. Ale Marianovi ukrad sedmičku třeba ten Sancho a Mariano měl osmičku. Sice Mariano už tam teda teďka nemám, takže jako rest in peace. RIP Mariano. Teď už tam je Aduric, ale kdyby to šlo nastavit, tak mě má Mariano furt sedmičku prostě jako a nedostane jí Sancho. Sancho by jsem dal osmičku a neřešil by jsem to, protože to není nějak hráč, který ho mám úplně v oblibě, jsem zakoktal, v oblibě, není to úplně hráč, který ho mám úplně v oblibě, že mám ho rád, ale ne tak hodně třeba jako Mariana, jo. Mariano je prostě borec, Mariano je prostě goat, tyve. Mariano je prostě god. Bůh, tyve, úplně všechno. Tak, hlavně bych jsem byl rád, kdyby tyve Bůh tady udělal, že se mi to bude načítat rychlejc, protože tohle je vážně jako skvělý. Konečně se to načetlo, ještě teda zmáčknu tlačítko continue a bude to skvělý. Dělej! Tak co? Tak. Ještě tady máme, takže tady ještě odeužu tady, odeužu kamení, jasně, odeužu kamení, kluk s kamením, nice. Takže tady vezmu tady ty kameny, hnedka na první pokus 50 goldů, že jo. Ty vole, to je jako fakt na hovno, kdyby mi radši padnul ty vole nějaký fakt dobrý hráč, ty vole. A ne, že na první pokus hnedka dostanu goldy, to je můj ty vole pekla ke kokos. To je prostě normální, že já dostanu tvé goldy na první pokus nejvíc, ale hráče nedostanu prostě, to je fakt skvělý. Takže zatím se to tady bude odevírat, takže se mrkněte do popisku, já to tady nějak okecám. Mrkněte se do popisku, je tam můj Instagram, je tam většinou napsaný všechno, než se na něco ptáte, tak se podívejte do popisku, jestli to tam třeba není, protože většinou to tam bývá. Tak se podívejte do popisku a je tam můj Instagram, na který určitě dejte follow. Můžete tam poslat i váš tým, jak jsem v minulém videu říkal. Takže určitě tam pošlete váš tým, jak jsem říkal, celý to anuluju a jde to odznova. Takže tak. Je tam i můj nový Reddit, na který se můžete připojit. A co tam ještě je? Co tam ještě je? To je asi všechno nějak. To je asi všechno. Nevím, co tam ještě moc je, jsou tam nějaké informace, prostě Instagram a takovýhle kravinky, které by tam asi být měly. Většina, když točíte prostě na YouTube, tak je dobrý mít ten popisek. Takže já ho mám. Takže tady odemknem poslední, to je ten kámen, který máme k dispozici. A ještě tam je teda, ať se připojíte k nám do ligy, Leos Football Team. L, F a T jsou velký, takže se určitě připojte, když ono tam možná teďka není místo, ale uvidím, jestli někoho zase nekliknu, protože teď jsme prohráli, my jsme prohráli tak čtyřikrát v řadě, Joši. My jsme tak krásně nám to šlo a teďka jsme prohráli čtyřikrát v řadě, protože to prostě nehrajou tyto lidi, to mě fakt štve, proto to vyhazuju, kdyby jsme vyhrávali, tak nevyhodím nikoho, tak to prostě nechám a nebudu to řešit, ale my jsme čtyřikrát po sobě prohráli. Což mi jako vadí a je to škoda, že pojďte to hrát, díky vám to pomůže, vy dostáváte za to ty perky a já je dostávám také. Vidíte to? Teď je tady teda plno, ale teďka jsme strašně hodně turnajů prohráli, teď vám to tady můžu ukázat. Když dám view, ne, tady vlastně to vidíte. Los, no tady jsme dali win mezi tím, ale stejně jako, tady čumte jak jsme to winovali a tady prostě pak jsme prohrávali, začali prohrávat. A když se vrknu tady do leaderboards, což je vlastně postavení nějaký, tak jsme přesně, byli jsme 15 000. přesně, teď jsme 15 049. Takže se k nám určitě připojíte, pokud tam bude místo, tady tam místo není. Takže tak, ale to už by pro tohle video mohlo stačit, takže pokud se vám video líbilo, like, odběr, komentář, děkuju, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čauky.